dnešním videu vás chci pozvat na náš server od Fortis Gamingu na Vanillu. Je to normální Minecraft a je to na verzi 1.8.8 až 1.12.2. Jakmile přijdete na server, tak už zde na vás vyplivnou informace, že k zobrazení můžete použít kompas, což jsou servery. A jsou zde různé minihry, kit PvP, survival games, egg wars, sky wars a tak dále a tak dále. Je na každém, co si kdo vybere. Všechny minihry fungují, všechno tam je nastavené. Takže je už jenom na vás, co si vyberete. A pak zde jsou doplňky, které rychle projedu. Máte zde mazlíčky, gadgets, partikly, emotes, shirts, hats, mounts. Já to nebudu říkat česky, jelikož anglicky, tak si to snad přeložíte. To jsou mazlíci a podobně. Spavnujeme si třeba tady prasátko. Můžeme použít nějaký particle effect. A jak vidíte, všechno tady funguje. Resetování cosmetics uděláte tímhle s tím tlačítkem, že se vám všechno zresetuje, když se vám něco nelíbilo a nevěděli jste, jak to odstranit. A to jsou doplňky. Většinou je můžou VIPčka pomocí komandu VIP. Ceny a výhody máte vždycky po rozkliknutí. Výhody v hubu, což je tohleto. Tenhle ten spawn, survivalu. A ještě tam přidáme pár výhod. Je celkem na vás, jaké VIP si zakoupíte a podobně. Tenhle ten spawn je díky lomeno hub, kdy vám nebyly dole vidět ty servers a doplňky, tak dáte lomeno hub a oni se vám znova spavnou. Je to jenom takový menší bug, na opravě už pracujeme. A my se jdeme kouknout teprve na nějaké ty minihry, třeba kit PvP. Zde máte kit selector shop a nějaký upgradey. Můžete si vybrat tadyhle PvP a jenom tady se jdete dolů a už fightíte. Už jenom fightíte a pomocí kit battle leaf opustíte minihru a jste znova v hubu. Pak tady máme třeba survival games, jsou tady dvě mapy, přidáme pak ještě další. Vy se spawnete tady, třeba na survival game 4 a už jenom čekáte, až se lidi napoje. Mám dojem, že minimum lidí jsou 3 nebo 4. Spawnete se, vybíráte a podobně. Tady máte tlačítko leave, opustíte, jednoduché. A pak tady máme třeba egg wars, sky wars, creative, survival. Já vám třeba můžu ukázat za skyblock. A zde, když se otočíte, tak máte základní informace, jak se skyblockem manipulovat. Pak zde máte shop, který vám pomůže koupit nějaké ty bloky na ten skyblock, no můžete tady prodávat. K návratu použijeme lomeno hub a jako poslední si můžeme třeba ukázat creative. Survival to je v podstatě jednoduché, tam se jenom portnete a hledáte se místo. Pak tam jsou ještě nějaké ty bedničky pro VIPčka, pro normální lidi za peníze, jakože za herní měnu a podobně. Když dáte lomeno plot auto, tak by vám to mělo přiřadit parcelu, která je momentálně volná, zadarmo. A vy tadyhle budete mít pak game mod s tím, že si tady můžete dělat úplně co chcete v game modu. Je to jenom tady ta vaše parcela od rohu k rohu. Takže si tady pak můžete stavit, jak se vám zlíbí. Jestliže jsem na něco zapomněl, tak určitě dojděte na server a zjistíte, co jsem zapomněl. A představil jsem vám aspoň to nejdůležitější, že jsou tu minihry, že to jsou, je tu survival, skyblock, všechno, kdo co má rád, tak si tam najde nějakou zábavu. A jo, já už nebudu to dál okecávat a těším se, až přijdete na server a uvidíme se na něm. Takže děkuji, že jste koukali na tuhle pozvánku a když tak to sdílejte kamarádům, že máme už Vanillu a můžete zde hrát. Takže vám děkuji, IP adresa bude
v popisku videa. Takže se mějte.